spotřeba potápění se a údržba bazénů jaderných elektráren. Pojďme se v dnešním videu podívat na pět nejextrémnějších, nejnebezpečnějších a nejšpinavějších potápěckých povolání na světě. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Máme místo? Podvodní svářeč. Jak už název napovídá, podvodní svářeč se zabývá opravami staveb a dalších objektů přímo pod vodou a jedná se o jedno z nejnebezpečnějších povolání vůbec. Při opravách lodí, přehrad nebo jiných podvodních částech staveb musí čelit hned několika vážným rizikům, jako je například dekompresní nemoc, výbuch, popálení svařovacím plamenem nebo i zavalení objemnými konstrukcemi. Každý rok při výkonu tohoto povolání zahyne zhruba 70 pracovníků a udává se, že být podvodní svářeč je až tisíckrát nebezpečnější než práce policisty. Finanční odměna svářečů většinou závisí na hloubce, v níž se pracuje, a míře nebezpečí konkrétního úkolu. Čtvrté místo. Údržbář kanalizace. Kanalizační systémy ve velkých městech obsahují kromě stovek kilometrů potrubí také mnoho pohyblivých částí a čerpadel, která když se úzkou přichází na řadu speciálně vybavený potápěč Julio Camara. Ten udržuje čistotu a průchodnost kanalizačního systému v Mexico City již dlouhých 30 let a říká, že v odpadních vodách najdete prakticky cokoliv, na co si jen vzpomenete. 3 cm tlustém hermeticky uzavřeném obleku se každý den potápí do špinavé vody, aby provedl běžnou údržbu pohyblivých částí. Voda je zde natolik kalná a špinavá, že vše Julio provádí prakticky poslední. Kromě lidského odpadu je voda plná nejrůznějších chemikálií, předmětů denní potřeby, ale i těl mrtvých zvířat. Je to zkrátka prostředí, ve kterém by většina lidí pracovat nedokázala. Třetí místo. Jaderné potápění. Jak určitě mnozí víte, jaderné elektrárny ke svému chodu potřebují hodně vody, jakožto chladícího média. A jako každá vodní infrastruktura, i tato v jaderné elektrárně potřebuje čas od času nějakou tu údržbu. Potápěči tak pracují v nejrůznějších tunelech, bazénech a nádržích na vodě, která je často kontaminovaná radioaktivními izotopy. Mezi méně rizikové práce patří údržba a čištění sacích potrubí, přivádějících vodu do elektrárny. Při provádění riskantnějších úkolů, jako je oprava podvodních vozíků, které přemístují vyhořelé palivové tyče z reaktoru do bazénu, kde jsou uloženy, už je potápěč vybaven dozimetrem a celý ponor je i vzdáleně monitorován radiačními techniky, kteří mohou v reálném čase počítat dávky záření a vyhodnocovat míru rizika. Druhé místo. Podvodní vyšetřovatel. Podvodní vyšetřovatel je vlastně policejní potápěč se specializací na hledání a vyzvedávání předmětů pod vodou, které souvisí s nějakým trestným činem. Spousta zločinců totiž ukrývá důkazy tak, že například použitou střelnou zbraň hodí z mostu do vody, domnění, že se jí zbavili na dobro. Podvodní vyšetřovatel má tedy za úkol tuto střelnou zbraň najít a hlavně ji bezpečně dostat na hladinu tak, aby byly zachovány otisky prstů, DNA nebo další důkazy, které by jinak byly ztraceny. Při této práci tak můžete narazit na cokoliv od utopených aut, aktivních výbušnin, drog, až po mrtvá těla obětí trestných činů. Potápění pod ledem je jednou z nejdobrodružnějších specialit, ale zároveň je disciplínou samo pro sebe. Je totiž podmíněno řadou pravidel, ať už jde o specifičnost výstroje nebo plánování samotného ponoru. Tak například použití vodící šnury nebo signálního lana je zde nezbytné, protože když pod ledem ztratíte své jediné možné místo pro vynoření, znamená to váš konec. Problém může také nastat při zamrznutí automatiky, kdy vám rychleji uniká vzduch. Mořích vás zase mohou stáhnout silné podvodní proudy a největším rizikem jsou pak kolidující a mortící se ledovce, pokud se potápíte v jejich blízkosti. Na druhou stranu vidět nad sebou překrásné ledové obrazce nebo proplouvat ledovými jeskyněmi je zážitek, který si budete pamatovat do konce života. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Stačí jeden klik a každý týden máte doma hit. Hit týdne z e-shopu dohromady.
aparáty, zmírnění bolestí pohybového aparátu a koní. E-shop Trimax.cz.
Bluetooth mode.